co jsi měla dneska k snídani? Já jsem nesnídala. Co si obvykle dáváš v kavárně? Nikdy čaj, ale obvykle kafe. Jaký kafe máš nejradši? Preso, jo, takhle. Ráda maluješ? Ne, neumím to. Co máš teď za rozdělanou práci? Teďka zrovna dodělávám nějaký fotky, které jsem dělala v Gruzi, přesou Gruzi. A pak jsem ještě spolupracovala s jedním mimem, Radimem Vyzvárym. Proč jsi začala tvořit? Jaký byl ten impuls? Seděla jsem v dopravní zácpě a hrozně jsem se nudila, tak jsem začala fotit. A tak mě to chytlo, že jsem prostě fotila dál, tam jako žádný další impuls nebyl. Tak ježiš, za začátku jsem prostě fotila, protože jsem fotila a myslela jsem, že všechno, co ten foťák vyfotí, je hrozně hezký. A pak jsem se s tím jako postupně začala učit a čím víc se to chytalo, tak tím víc jsem se do toho zahloubávala. Až jsem vlastně nějakým způsobem v tom oboru začala pracovat pro různý magazíny typu Leaders Magazine, nebo jsem byla oficiální fotograf Pražské diplomatické asociace. Jak jsi se dozvěděla o festivalu Kavárny na Tivo? To takhle jednou přišel Kuba. Řekl mi, že má úplně úžasný projekt a hrozně se mi to líbilo, tak jsem se o tom dozvěděla a po té době o tom nejde. Na co se můžu návštěvníci těšit? Tak projedem nějaký úplný základ toho, co vlastně ta fotografie je a jak to začalo. Pak bych chtěla vypíchnout asi nějaký relativně důležitější jména a pak se vlastně budeme věnovat samotnému foťáku. A co jsou vlastně, co všechno je potřeba ve focení pro to, aby člověk fotil a jako fakt fotil. A možná si nějak trošku jako dotknem detuše, maličko, inscenovanou fotku, práci s modelem a světly. Nějaký to praktický cvičení na závěr. No. Tak. Co je tvůj největší úspěch? Pojedu do Gruzie na pár měsíců a budu vlastně oficiálně fotit pro místní národní divadlo a veškerý jakoby divadelní instituce. A zároveň budu dělat vizuál pro jeden film. Kde se vidíš za 10 let? Asi v nějakým hrozně pěkným malým přístřešním ateliéru, kde si dělám, co chci a jezdím po celém světě. A to mi asi stačí. Jaká je tvoje nejoblíbenější kavárna? Kafe je Rycho. Standard kafe. Dobrá trafika, protože mají výbornou Kolumbii. Ebel. A pak asi ještě Café Lovers. Jo, jaký člověk by tě zaujal v kavárně? Tak zajímavý člověk je asi nejpodstatnější. A to se jako nedá podle mě takhle jako přesně, co by měl vyzařovat, jako nemám od svých 13 let v deníčku koláž ideálního muže, takže fakt jako netuším. Rozhodně nějaký charisma a charisma je taky hodně abstraktní, takže se vám někam moc nepomohla, ale... S kým vystupuješ v rámci Kavárny na živo? Takže domluvila jsem se ještě s Ondrou Štichincem, který je naprostý mistr přesvětla a je vlastně vlastníkem takového, dejme tomu, uskupení mobilní fotoateliér, který můžete vidět u Lennonový zdi. O čem si myslíš, že je festival Kavárny na živo? Já si myslím, že je to o tom vrátit vlastně podstatu kaváren kavárna svým způsobem. Takový jako místo, jako opravdu setkávání, místo, kde se tvořilo, místo, kam chodili. Chodila vlastně veškerá ta inteligence. Nebylo to jenom půjdeme na kafe, dáme si jednu matonku a jdem pryč, ale byl to vlastně životní styl. Nebo kavárny naživo, aspoň na ten měsíc tu podstatu té kavárny zpátky vracej. Nino, chtěla bys pozdravit někoho do televize? Asi ne, já je všichni uvidím v kavárně, víš, takže... Na co bys chtěla pozvat lidi? Na 11. října vás zvu na úplně nejlepší fotografický workshop v rámci kaváren naživo, který proběhne v Café Indigo. A bude tam spoustu maličkostí, které dohromady složí nějaký trošku ucelený obraz o tom, co je to vlastně fotka a jak s ní vlastně pracovat.